tam. Už jsem dneska vypl zvuky radši. V minulém díle vám to, a i v předminulém díle vám to docela vadilo. Jak vidíme, takže eventuje něco nového. Jsou tady nové, jsou tu emoty, jo? Takže tyto emoty, pak tady ta princezna a pak tady te, ještě tady. A k tomu ještě dostanete King Chest, ale to je v aréně 2. Což já už mám. Ale my jdeme fajtit teda. Takže dneska bych teda dal Clash Royale teda. Když tak, určitě se podívejte na Tomův kanál. Tomčův. Zrovna natočil Age of War 2. Jednička mě docela bavila. Jenom to mohl bys tam mluvit, ale to už to mě vůbec nezajímá, taky mi toto ve videu nekomentuješ, jaké mám videa, takže mě to úplně nezajímá vůbec. Mě úplně jedno, jak děláš videa, ale my jdeme teďka ke hře. Takže už jsem tady trochu ubral. Ne. Nope. Nope. Teď by se mega hodila balón. Tak to jednu věž prohraju. Teď to je jasný už. Úplně. Jasen basen. Ona ani neutočí, on se ani nesnaží. Ani utočit. Bum. Já na tohle nemám, já tam tohle nemám. Takže lidi, radši se mám dostřihnul. Musel jsem ještě repeatnout, protože se mi vypla, takže to je úplně na nic, ale lidi, jedno takové menší oznámení. Hrozně moc vám děkuju za ty lajky, jsem rád i za ty dislajky. Ne, že bych úplně chtěla, aby na každém videu byl aspoň dislike jeden, ale lidi, čím víc dislikeů, tím víc lidí se podívá na to video. Berte to aj tak a lidi pěnou šedou, ty jsou moji prostě úplně kámo. Nejlepší. Já to nechápu, jak se to dali. Vím, že by se jako to mohlo určitě dát. Možná víc lajku, ale dali jste tam lidi hodně, ale hodně lajků. Takže já jsem hodně rád. Jo. Jo, takové oznámení, ale to co má? To co má toto? To co má tady ten týbek? Co je za panáčka? To neznám. No, dneska bych chtěl otevřít aspoň tu Crown Chestku. Takže za dnešek možná budou takové 3 videa, tak zase, jestli vám nevadí, já natáčím teďka víc hry na mobil spíš. Jestli vám to teda vůbec nevadí. Zase máte výhodu, že aspoň si to můžete stáhnout teda. Že můžete hrát stejnou hru. A možná i se mnou, když si mě přidáte, ale hodně díky za už 37 odběratelů, za 40 by to bylo už hodně dobrý. Bylo by to hodně dobrý. Good luck. Wow. Ty se mi směješ? Jeden. Já ti pošlu tady jenom tak ze srandy prostě. Já jsem věděl. Ale dneska bych vám ještě ukázal jednu věc.
Takže když mám tady nějaké hry, jestli chcete, aby udělal i video na mýmy. Takže to nic to je. Takže, jestli chcete, abych natočil mýmy, nebo klidně tady mám Shadow Fight, ale... Teď jdeme zkusit jinou hru. Která se taky týká Clash of Royale. Tady jsem. Tady si můžete udělat vlastní kartu. Takže. Takže nic tady. Ale. My tady máme nějaké moje fotky. Pak ji tady můžu vybrat. A dát, jakože to bude. No, to nic, lidi to si nevšimněte. Takže ano, bude to legendára. Takže bude aspoň za dva lexíry. Takže jak se bude jmenovat? Bubble Rabbit X3 a tady bude krr pa pa hit points, aspoň takovou tisícovku, tak damage, tak tady fakt není co řešit a teda hit speed. No a čárka jedna, tak. Ground, air a ground, range. Tak. Tady dělám create a vidíte, mám vytvořenou kartu. Takže mám tady Bubble Rabbit X3, za dva elixíry je legendárka, je troop. Hit point 1000, hit speed 0,1 sekund. Range 12222 a damage to je 10 milion. Super. A target je air a ground. Ah, this is button is decoration. Ah. Moje karty. Tady jsem ještě vyráběl různé. Tady jsem ještě dělal Likemana. Vidíte, jaký je silný. Tak. Ale teďka jsem si neužil, co jsem teďka dělal. Takže lidi, teďka si nakonec tady, jako malinký bonus. Ještě to předtím, takže tohle video se asi bude možná ho pojmenu, no spíš. No to si stejně, ještě ten název jako pojmenuji, ale... Takže... Jdeme na bonus. Pojmenuji to... Clash Royale... Hashtag 3... A plus dva bonusy. Takže tohle je ten druhý bonus. Tak a lidi, za těch, dávám tady aj u videa teda, jako jich pár mýmů, a takže no, radši ne. Už bych končil video, takže čau!